Víte, co mě napadlo? Že bychom se pustili do nějaký vykrádačky. Už to někdy dělal? Jo, už mám. Máš pochačku? Mám. Parťák. Máš zbraň? Jo. Já si jedu vyřídit svůj biznis, až to budete mít připravený, tak mě zavolejte. Dobře. Všude můžeš. To je pičus. Tak jsi úplnej kokot? Uvni. Děláš si prdel, ty vole. Ty vole, jsi v pohodě. Já to jebu, pičo. Nazdar, bratre. Ah. Čau, Vraško. Ahoj. Dobrý, co ty, jak se máš? Bomba. Já jsem už vybavený, víš. Vraško, my budeme vevnitř. My dva. Michael s dědou budou rukojmí. Ten to bude všechno sledovat ze zhora. Až potom až se budeme chystat výjíždět, tak tam přijede s Titánem, celý to tam rozbombarduje a my ujedeme na motorkách. Nejdřív se převlíkneme a jedeme k vyměnit auta, motorky a jedeme rovnou tam. Počkej. Díky, vole. Já jsem obdržel výplatu. Hodě, čum tady, ty vole, na tohle, ale ty vole. To je na piču úplně. Dobrý pánové, tak všichni ruce nahoru. My se vás teďka všichni dovnitř do benzínky, pojďte, jdeme dovnitř. Jdeme dovnitř, pojďte do benzínky. Kde je poslední rukojmí? Tady za tebou ty debile. Pojď dovnitř, dělej a nečum, dělej dovnitř do benzínky, hned. Jo, už nechte mě, nestříjete mě. Všichni na kolena, hned. No, kurva dědo, můžeš si kleknout, vole. Pane děda, já bych vás poprosil, klekněte si. Píči, klekni si! Hej, máš nějaký místo na sledování, Adolf? Hej, vezu další rukojmí, jo. OK, a už jsou tady, dobré. Halo, puste nás ven! Pomoc, kurva! V klidu, dědo, nech si to tady. Potkal jsem tu naše, jsou tu tři titáni. 8 lidí asi. OK, v klidu. Dobře. Tak. Teďka, pokud budeme všechno dělat tak, jak se má, tak se všechno hezky vydaří. To píči. Nebojte se nic se nikomu nestane, jo? Pokud oni nezačnou střílet, my nebudeme střílet. Asi bude střelba s policií. Pokud oni nezačnou střílet, my nebudeme střílet. Dobrý den, slyšíme se, prosím okna, no. Jeden výstřel, víc ne. Jeden výstřel. Slyšíme se? Hej, Hoši. Jo, může. Hej, ty vole. Hej, Marceli, sorry, ale oni. Dobrý den. Dobrý den. Asi nedostanete výkupný. No. Dobrý den. Tak. Jak vidíte, právě jsme přepadli benzínku. Máme tady tři rukojmí, jak můžete vidět. Jo? Všichni v klidu, prosím vás, hlavně odstupte si, chci mluvit jenom s vyjednávačem, jestli je to možný. Nikdo, prosím vás, tady za tím rohem, jak ho tady máte. Jak tady máte vpravo. Ještě jednou, prosím, co jsi říkal, mluvím. Jenom s vyjednávačem chci mluvit, jo? Dobře, mluvím. No, já jsem vyjednávač, dobrý. Dobře, jen. Super. Tak, já vás poprosím, máme tady tři rukojmí, jak můžete vidět, jo? Jsou tady, máme tady jednoho staršího pána, kterýmu už určitě je jedno, jestli umře nebo ne, každopádně. To teda není. Nemůže, to mě určitě není, ty vole, dělej něco, ty vole, vyjednávač, Tak, dobře. Jaký budou naše požadavky, to asi určitě. To mě zajímalo, no. Naše požadavky. Budou 10 tisíc a 10 tisíc za dva rukojmí. Takže 20 tisíc a 5 tisíc k tomu a chceme čistý perimetr a pustí vám všechny tři rukojmí. Tak neuděláme to postupně? Tak pojďme to udělat postupně, ale nechci, aby se sem sjeli celý město, takže rovnou přivezte 20 tisíc a my vám rovnou pustíme dva rukojmí. To bylo skvělý. No dobře, tak pojďme. Pojďte 20 tisíc. My vás pustíme jo, tak dva. Tak já jdu to vědat, ano? Dobře. Ale omluvám se vám, bohužel. 20 tisíc B, to je jasný, ale bude to trošku trvat, protože bohužel chápete. No nechápu, banky. No dobře, tak ale ať makaj, protože, dobře, chápeme se, nebo to tady první chytá tady pán Bílý košily. Ty vole. Proč to jsi s tím hladě rodinu, já do piče. Jak se máte dneska jinak? Ty vole, na to jak na tohle můžeš ptát, ty pičo se, ty vole. Dědo, stávejte dědo. Dědo, ty vole, do piče, staň. Rambla. Do píči! Stávej, ne. Dobře. Pan děda omdlel, ale to je v pořádku. To je v pořádku, on se dá dokupy. Je vás tam hodně, vole, doufám, vole, do píči. Jak ne, ty vole? Postaráš se o dědu, dáš mu to, dýchání z úst do úst. To je v kudě, vole. Píčo, děda, ty vole.
Já tě tady kryju. Tak, nebojte se. Děku, do píči. Tak co, dětku? Já jsem vyjednávač. Běž na kolena. Já bych potřeboval vodu. Prosím. Já nemůžu v tomhle pracovat. Tak všichni běžte pryč od těch BF-ek. Poprosím vás všechny pryč od těch BF-ek. Díky. Tak dědu, staříku, jak seš na tom, staříku, seš dobrý? Jo, já jsem. Bych radil, kurva. Dobrý, vole. Klekni na kolena. Jsi v pohodě, dědo, vole. Dobrý, ty vole, v klidu, vole, to dáme. A zbytečně nás nedostávejte pod takovýhle tlakový situace, protože tady vám jinak děda skolabuje, jo? Je vám to jasný? V pohodě. Jo, dobře. Omlouvám. V pořádku. Mírnou komplikace. Já to nezvládám, jenom se tohle jednou stalo. Kde jste kolega s těma penězma? Mi dochází trpělivost. Jo, mi to jasný. Jo, slyšeli jste mýho kolegu? Dochází mu trpělivost. Jo, slyšel jsem. Srbí ho prst na spoušti. A jeho neserte, on je magor. On je magor, on je vyšinutej. Nevzal jsem si prášky do píči, dělej. Prosím, pane polis, udělejte něco. On si nevzal prášky, a to není kurva prdel, on si nevzal prášky. Mířím mu na tu skurvenou palici, tak. Tomu posranýmu. Dědo, všechno v pohodě, jo? Všechno v pohodě, nic. Potřebujete něco? Nasrad, nic nedostanete, kurva, jste tady rukojmí do prdele. Budete chtít ty peníze dát na ten kobereček, či? Jo. Na kobereček. Dobrý, tak ale nevěřte, já tam vejdu, dám peníze do prdele, ano? Dobře, mířím na rukojmí, jo? Ano. Nedělejte žádnou blbost. Dobře, super, vezmeme si peníze a hned vám dáme vaše rukojmí, jo? Mohl bys to vzít? Když to přepočtejte. Tak, no mě to spočítej, já furt mířím na rukojmí. Je tam tolik? Je tam 20 tisíc? Je tam přesně 20. Dobře. Tak, ty posranej v bílý košli, zmiz, vypadni. Posral se, vypadni. A teďka ty, Hezone. Ty vole, dědo, dí klidně, ty vole. Ne, děda zůstává. Ty vole, dědo, zůstává. Ne, hej, tady, běž a zmiz. Ty vole, dědo, to dá, to zvládneš, ty vole. Jděte za obchod. Tak. Děda tady zůstane. Děda zůstane. My máme, ještě to zbývá jeden. Takže to jsou titány, jo? Nebojte, pro vás střed nebudem. No dobře, ale tak tady asi nemůžete. Titány dělají borda. Ten vpravo. Dobře, mám tady rukojmího, jo? Pojď za mě, a když tak na tebe nestříhaj, střihej po dětkovi první. Nebojte se, ano, nejde po vás. Nejde po vás. Dobře, je mi to jedno, já tady budu držet rukojmího, kdybyste chtěli střihet po nás, tak zastřelíte dětka. Ne, negativ, nebudem střihet po vás, nemáme důvod, máte rukojmího a nesmím o ně přijít. Ale jak to uděláme potom, až to? Můžeme prosím na někdo těch 5 tisíc, aby jsme spektrovali být. Vezmeme z těch 5 tisíc, vezmeme ho venku, položíme ho tam, budeme na ně mířit a pojedeme do piče. Tak. Pojedeme každý na jednu stranu, ne? Yes. Oni tě mají úplně v píči, co na to říkáš? Já to vidím. Dědo. Stržte mi aspoň dozadu, já se fakt bojím. Tak pojď, dědo, pojď, postav se, pojď, stávej. A pojď, já jdeme dozadu. Tady. To už víc věřím, snad mám než těm venku. Dědo, pojď tady na židličku, pojď si sednout. Ne, že jsi tady budeš hrát na hrdinu v tolika letech. Kdybych měl bouchačku, tak možná, ale... Vůbec nic neskoušej, chápu, že si určitě, vole, bojoval ve Vietnamu a takhle, ale vůbec nic neskoušej, jo? Máme tady dvě gany, jo, neboj se, nic se nestane, dědo. Vrátíš se za babkou a všechno bude v pohodě. Já ji radši neposlechám, nezůstal doma, ty vole. Ať se pospíš, nebo to poloplešatýho dědu zabiju. Ne, nedějte kravené, ale bohužel, mluvám se, ale několik officerů je down z důvodu toho, že jde do prostě nějaký DUNN GAME, až mi tak ropet. Ty chlapi. No? Tých 5 tisíc teda chcete, jo? No, chceme, ne, vole. Ne, pičo, nechceme, asi ne? Dobrý, zase buďte klidní, jo? Dobře, jsme úplně klidní, ale máme tady, vole, dětka s roztroušenou sklerózou, který je úplně hotovej z toho, kurva, tak kurva pohni. Hoď to na kobereček, dovnitř na kobereček. Dědo, pojď, stávej, pojď, jdeš zase do akce, pojď. Pojď, klekni, pojď, dědo, pojď, klekni si. No, momentální chvíli už jsou stáhli všichni kolegové, jsem tu pouze já a kolega. A na té střeše? Ano, to také. Nikdo tam není. Mám jiný informace. Máte jiný informace v tom případě, já nevím, co máte vy za informace, ale nikdo nikde... Dobře, takže teďka poprosíme vás dva, co jste tady.
No jednoho, už tady druhý tak jednoho, tak jo, běžte, je, už dobrý. Dobře, tak běžte oba dva, se postavte tamhle zádu na to parkoviště taky. Rukojmí ho, necháme tady. No. Dobře, tak jo. Jedo, pojď tady před nás hezky, stoupni si mezi dvě motorky, my na tebe budeme mířit mezi tím, co budeme nastupovat. Tak, zůstaň, klekni si dědo, klekni si. Tak, hodnej děda, hodnej stařík, teďka se hezky vrátíš ke svý babce, nazdar. A jdem bomby, pičo. Jedeš, Petrik, ne? Jedeš.